I přesto, že budete e-maily třídit pomocí štítku, může se vám stát, že budete mít problém nějaký e-mail najít. K dispozici máte 25 GB prostoru pro vaše e-maily, což představuje několik desítek tisíc e-mailů a v takovém množství je již vyhledávání poměrně obtížné. Proto Google implementoval do služby Gmail výkonné vyhledávací řešení, které najdete v horní části obrazovky. Do řádku vyhledávání stačí zadat slovo, které hledáte. Vidíte, že už se nám objevily některé nabídky. První z nabídek je, zda chceme vyhledat e-maily, které pochází od adresáta se jménem Google Apps. A druhá nabídka je, zda chceme vyhledat e-maily, které jsou označené štítkem, anglický label Google. Pokud nevyberete ani jednu z možností, bude se vyhledávat v rámci všech textů, které jsou v e-mailech obsaženy. Takže můžeme vyzkoušet. Takže vidíte, že byly vyhledány 4 e-maily, protože každý z nich obsahuje slovo Google. Pokud chcete vyhledávání dále rozšířit, můžeme se podívat do rozšířeného menu. V tomto menu můžete vybrat, zda budou zprávy vyhledávány mezi všemi e-maily, nebo jenom pouze mezi e-maily například v doručené poště, ve složce Google a podobně. Můžete nastavit přesněji například e-mailovou adresu, od koho mají e-maily přicházet, nebo můžete nastavit zase e-mailovou adresu, komu byly ty e-maily doručeny. Můžete hledat slova obsažená v předmětu, anebo stejně, jako jsme použili před malou chvíli, slova obsažená kdekoliv v e-mailu. Bude to tedy v rámci e-mailové adresy, předmětu nebo samotného těla e-mailu. Pokud chcete vyhledávat e-maily, které jsou z poslední doby, můžete časově omezit, jak staré e-maily chcete vyhledat.